Vedoucí kilometr Čilínka, Svitavka, dává takový zázor. Takže vedoucí kilometr Čilínka, Svitavka nám běží. Zatím to všechno za potrání až bohužel na pravého prokazového. To je dobrý moment. A to je no, škoda, bohužel. Tak jsme viděli, že to tam Svitavka už ten chtěl říct, že to fakt má plat, že tam prostě viděl, krásný to. Nechtěl jsem to rozhodně zakřiknout, to se omlouvám, ale opravdu, já když jsem to viděl na té základně, tak mně přišlo, že to prostě klaplo a to je škoda. Bohužel, přívrat si tady dneska